Čau lidi! Čaute. Máme tu nový video a jak jsme slíbili, dneska se podíváme na další elektromobil a jedná se o toto Volvo C40. Jdeme na to! Musím ich pochváliť za túto elegantne skosenú strechu, ktorá vyzerá naozaj dobre. Taktiež tieto svetlá sa mi veľmi páčia, je to veľmi elegantné a že ten zadok vyzerá naozaj pekne. Je to sexy a hodne sa im podaril. Čo im teda musím troška vytknúť je dizajn tejto kľúčky alebo kľúčiek, ktoré sú docela zastaralé. A čo ten predok? Vyzerá dobre, ale podľa mňa by mohli pridať troška agresivity. Predsa to má len 406 koní a to auto by si to naozaj zaslúžilo. A tieto štýlové 19-ky dodávajú tomu autu správny šmrnc. I keď ja by som tam zvolila kľudne 20-ky, k tomuto fešákovi by to vôbec nezaškodilo. To by bylo k designové stránce zvenku. Já osobně si myslím, že toto auto po designové stránce je velice povedený. Myslím si, že jsou to slabší místa, které mně osobně se příliš nelíbí, například tato linie, která je téměř 90 stupňová. Přidává tomu autu trochu starší design. Myslím si, že trochu ostřejší a brutálnější hrany by tomuto vozu slušely. A může tady člověk v klidu natáčet. Môžeme sa teraz spolu pozrieť na interiér auta. Musím oceniť, že sa mi naozaj páči tento odpadkový malý kôš. Myslím, že to je veľmi praktické a nebudete mať vďaka tomu bordel v aute, ktorý takto jednoducho len vyťahnete, vysypete, položíte späť a hotovo. Veľmi sa mi páčia tieto lišty, ktoré v noci alebo večer teda svietia. Vyzerá to v tom aute naozaj veľmi moderne. Ale bohužiaľ, čo sa týka modernosti, tak sme asi aj skončili. Musím im vytknúť naozaj tento starý štýl obrazovky. Mne sa osobne vôbec nepáči, takisto ako klimatizácia, alebo teda fúkanie, otváranie. Celkovo tieto strieborné doplnky sa mi tam vôbec nepáčia. Takisto ako manuálne tlačítka, to si myslím, že by tam vôbec nemalo patriť. Mohli to kľudne dať do toho displeja, radšej to dať preč, predĺžiť displej, vyzeralo by to oveľa lepšie. Ja chápem, že sú ľudia, ktorým sa to páči, že im táto klasická palubovka vyhovuje a že sú na to zvyknutí a proti tomu nič nemám, ale ja by som osobne prijala trošku modernejší štýl. Máme tu špičkový audiosystém od Harman Kardon, který je velice hlasitý, ale na úkor toho může při vyšším poslechu auto nepříjemně vibrovat. Palubní deska byla zjevně použita ve více vozidlech a proto například startovací tlačítko je tu pouze zaslepené a není startovacím tlačítkem. To se mi příliš nelíbí. Ďalší mínus je tento koberček potiahnutý na dverách. Myslím si, že to v prémiovom aute nemá čo robiť. Mohlo to byť potiahnuté takým mäkčeným materiálom, takou kožou, to by vyznelo oveľa krajšie. Za čo ich ale musím pochváliť, je objemný ukladací priestor vo dverách. Myslím si, že kľudne by ste tam obchali aj notebook. Celkovo odkladací priestor v tomto voze je docela dobre situovaný. Taktiež musím pochváliť tieto sedačky umelej koži s kombináciou textilu. Vyznejú naozaj štýlovo. Mne sa to veľmi páči, tá koža je naozaj veľmi príjemná na dotyk, takže sedačkami by som nemala čo vytknúť. Po roku užívania Mustangu sme troška zvyknutí na mäkšie sedačky, preto mne na môj vkus prídu troška tvrdšie, ale je to úplný štandard. Pojďme se podívat ještě na palubní desku znova, ale z technologického pohledu. I přesto, že multimediální systém není přímo šálkem mé kávy v rámci designové stránky, co se týče technické stránky, velice se mi líbí použitý systém Android od Google. Dokonce si můžete stáhnout i své vlastní aplikace z obchodu Play. A například předinstalovanou aplikací v rádiu je již YouTube, který samozřejmě funguje jenom v případě zastaveného vozidla. Apple CarPlay je tu bohužel pouze drátový, takže jediná možnost propojení je přes váš USB kabel. Displej tachometru je velice příjemný a povedený. Mapa na středu displeje nám příjemně kompenzuje velikost multimediální jednotky. Středový sloupek je vybavený 2 USB-C porty a standardní cigaretovou zástrčkou, což mi přijde super v dnešní době. Ten velký standardní USB-čkový port si myslím, že v dnešním moderním autě již nemá co dělat. A oceňuji i bezdrátovou plochu pro jeden telefon. Volič rychlostí ve vozidle je velice nestandardní, s průstřelem na středu. Pro jízdu dopředu musíte volič zatáhnout do zádu a pro zpátečku obráceně. Přijde mi to celé obráceně.
Tříbodový volant je velice příjemný, velice designově si myslím povedený a jeho vyhřívání je extrémní. Možná to bude tím, že vznikl na finském trhu. Co se týče technických parametrů, pojďme to proběhnout jenom velice rychle, protože recenzí na toto téma už je mnoho. My se snažíme držet ten uživatelský přístup, to znamená, nejsme specialisti, nejsme odborníci, vidíme to tak, jak to vidí i ostatní, když si jdou koupit auto, ale rychle se na to podívat musíme, takže výkon tu máme 408 koní, krouťák je 660 Nm, jedná se o variantu s dvěmi velice výkonnými elektromotory, baterie jako taková má kapacitu 78 kWh, využitelných 75. Doma vozidlo můžete nabíjet až rychlostí 11 kWh, to znamená, že vozidlo se vám nabije přibližně za nějakých 8 hodin. Na dálnici a na rychlonabíječkách můžete nabíjet až rychlostí 150 kWh. Při kombinované spotřebě se dostaneme přibližně na 21 kWh na 100 km. Automobil je samozřejmě vybavený veškerými technologickými vymoženostmi, jako je aktivní hlídání jízdního pruhu, mrtvé úhly, automatické brždění, 360ková kamera, parkovací asistent, hlídání dopravních značek a dnes již standardní systém hlídání tlaku v pneumatikách. A ještě to má jednu takovou maličkosť. Panorámu. My teda moc zadné sedačky nevyužívame, takže pre mňa stačí, že tu vlastne sú. Myslím si, že v Mustangu Mach-E, to je podobná kategória vozu, je troška viacej miesta na nohy, ale stále je to dostatok miesta. Je tu port na nabíjanie, samozrejme Isofix pre autosedačky je štandard. Šírka sedačiek je veľmi príjemná a povedala by som až nadštandardná. I přesto, že tento vůz je na trhu pouze v elektrické variantě, máme tady středový sloupek, který zbytečně zabírá velké množství místa v tomto vozidle. Důvodem je podvozek, který byl použitý i v jiných vozidlech od Volvo a myslím si, že XC40, která se prodává i v jiných než elektrovariantách. I přesto tento prostor zůstává využitý a nacházejí se pod ním baterie. Nabíjecí port se nachází na levé zadní straně vozidla a jedná se o klasický konektor. Taktiež si myslím, že nikoho neurazí tento kufor s objemom 404 litrov. Jen malá poznámka, chybí tu cigaretová zástrčka. I přesto, že toto vozidlo je 4x4, to znamená, že i vepředu se nachází elektromotor, tak má přední kufr neboli frank. Pojďme se na to podívat. Pod kapotou předního kufru se nachází další kapota, další víko. Což mi přijde trochu nelogické, ale dejme tomu. Dole máme ještě standardní povinnou výbavu. A to je vše. No a poslední bod, pojďme se podívat na jízdní vlastnosti toho vozidla. Jelikož nám Volvo tento vůz zapůjčilo na celý víkend, tak už jsme si něco najezdili a mám z toho určitý pocity. Pokud bychom to porovnávali například s Mustangem Mach-E, ve kterém už jsme seděli a máme mnoho kilometrů naježděno, tak tento vůz je mnohem víc výbušný. Jo? To, co se mi opravdu, to je prostě první věc, která se mi opravdu na tom autě extrémně líbí, ten výkon. Já bych to přirovnal prostě něco jako k Tesle. Prostě to auto působí po té dynamické stránce mnohem víc sportovněji, než třeba Mustang Mach-Ičko, i když vzhledově vypadá spíš jak auto pro starší generace. Což z toho udělá extrémně zajímavý auto prostě na provoz, jo. A hlavně i na bezpečnost, že jo, protože než lusknete prstem, tak auto, co bylo před vámi, je najednou za vámi, jo, což je prostě skvělý. Co mě trošku mrzí, je rozložení výkonu, protože z Mach-E jsme zvyklí, že ten vůz prostě zabírá na zadek. Pokud tedy na to trošku šlápnete, tak to auto se rádo sklouzne do té zatáčky. Máte z toho prostě takový ten příjemný sportovní feel, jo? Stejně tak z toho designu. Ale jak říkám, co se týče výkonnosti, to auto je prostě špička. Samozřejmě ta elektronika vozu vám za tolik nedovolí, jo? To znamená, pokud přejíždíte rychle svižně přes jízdní pruhy, chce to opravdu ten volant pevně držet, protože on začne reagovat na tu nebezpečnou situaci. To samé do zatáček, kolikrát jsem se pokoušel přidat do ostřejší zatáčky plyn, nebylo mi dovoleno. To už asi prostě k dnešním moderním autům patří. Ty vozy jsou postavený tak, aby byly bezpečný a samozřejmě eliminovali jak faktor člověka a samozřejmě přidávají mnoho dalších inteligentních funkcí,
aby se vám jezdilo co nejpohodlněji a samozřejmě i co nejefektivněji. Berme v potaz, že venku je 5 stupňů. I přesto kombinovaná udávaná hodnota od výrobce není podle mě úplně reálná. Myslím si, že jsme tu trochu výš. Při téhle teplotě se pohybujeme přibližně okolo 30 kWh na 100 km. Berme v potaz to, že se jedná o zkušební jízdu, takže na to možná šlapu trochu víc, než bych na to normálně šlapal. Tento vůz jsem řešil s více lidmi a s majiteli a bylo mi i řečeno, že v létě není problém se spotřebou dostat na nějakých 16-17 kWh na 100 km. Pokud jezdíte jenom po městě, tak i méně. Myslím si, že nějakých 14 kWh vůbec není nemožné. Tím se tedy 100% dostáváme pod hodnotu nižší než 1 korunu na kilometr. Sme na konci našej recenzie, ale my sme na záver videa chceli ešte povedať, že celú túto recenziu sme robili ako obyčajní užívateľi auta alebo potenciálni kupcovia, ktorí majú záujem. Je to určitě pěkný kousek z dílny Volva. Auto se nám velice líbilo hlavně po jeho svižné stránce, která je prostě extrémně skvělá. Po designové stránce jsme si už své pověděli. Za mě je to skvělý auto. Určite áno, ja by som ho teda doporučila všetkými 9. Ďakujeme, ak ste túto recenziu dokúkali až do konca. Pokud se vám tohle video líbilo a chcete, aby jsme natočili další auto, tak určitě budeme moc rádi, když nám napíšete do komentáře. Ale hlavně, co nám pomůže nejvíc, když dáte odběr. Protože odběr nám ukazuje to, že se vám ty videa líbí a že chcete vidět další. A potom my samozřejmě do toho můžeme nainvestovat taky trochu víc, jak financí, tak i svého osobního času. Presne tak. Takže ďakujeme ešte raz a uvidíme sa pri ďalšom videu. Čau! A hejteri do nás!